Ahoj, nacházíme se v Polsku a já jsem, než mi začnou tréninky s lidma, s váma, tak jsem se rozhodl, že ty peníze, co jsme zase vybrali z našeho projektu, tak dneska zkusím rozposlat aspoň do několika nemocnic. Minulý měsíc, jsme posílali peníze a předminulý měsíc na dětská oddělení, teď to půjde na léčebny dlouhodobě nemocných. A tím pádem mi zase začíná celý kolečko, to znamená zavolat, zjistit, kde mají jaký oddělení, já koukám na internet, kde to vypadá fakt pekelně, nebo ani ne pekelně, ale prostě kde by se ty peníze hodily. No a pak, jak ten proces funguje dál, tak se teďka ukážeme na videu, že občas to bývá docela komedie, tak pojďme na to. Nejdřív si najdu telefonní číslo, jsem si našel, tak to zkusíme. Plus 420, 567, 157, 671. Jdeme na to. No, dobrý den, paní primářko, tady je Martin Chyníček. Já bych vám chtěl na vaše oddělení poslat nějaké peníze jako dar, kdyby to bylo možné. Jejda, no. Oni to zase berou za organizaci. Nic, my jsme se rozhodli, že každý měsíc budeme posílat do nemocnic po 10 nemocnic v České republice zhruba 5000 korun. Tak to prostě děláme. A tak já tady koukám na internet a našel jsem si vaše oddělení. A tento měsíc březen uplynulý jsme vypsali vlastně na podporu starších lidí umístěných na léčebně dlouhodobě nemocných. Ano, ano. Jo, a spíš nám jde o nějaký starší lidi, protože projekt byl původně vypsaný pro dětská onkologická oddělení, ale já jsem to teďka tady ten měsíc změnil, protože si myslím, že narodit se můžeme, ale umřít musíme a tu kvalitu té péče na těch LDNkách jako ta veřejnost moc neřeší a já bych chtěl, aby se to trošku změnilo. Tak jenom kdyby se vám to hodilo, tak bychom vám chtěli něco poslat, kdyby to šlo. A nepotřebuji vůbec nic, jenom číslo účtu. No jo, to já vidíte, a to já zrovna takhle v paměti nevím. To nevadí, když mi dáte telefon na kohokoliv, tak já zavolám, nebo jestli mě spojíte. Já bych vám dal telefon na sociální pracovnice, protože oni většinou, dokonalý, když dáváme nějaké peníze, sice poradicky, tak oni to řeší na jaký, mm-hmm, nějaké číslo účtu. Nebo já jí sem zavolám, ne, vedle mě, vydržíte. To je ještě lepší, děkuju, určitě. Jo? Mhm, děkuju vám. Dobrý den, tady musela vás sociální, paní primářka říkala, že se mám s vámi domluvit. A vy byste prý chtěl dát nějaký dar. Ano, to by jsem chtěl, dobrý den. Dobrý den. A kdyby to šlo, tak by mě stačilo číslo účtu a my vám to pošleme do 5000 nebo 5000, což nepotřebujeme darovací smlouvu a pro vás by to papírově bylo skvělý a nepotřebujeme být nikde uvedený nic. Je to prostě dar od nás, všech lidí z České republiky. Tak děkuji. A já si myslím, že by bylo nejjednodušší, kdybyste mi dal e-mail a já bych vám na ten e-mail poslala ty údaje, co byste potřeboval. Určitě, dokonalý. Tak jestli můžu nadiktovat.
Momentík. Hned budu mít. Děkuju. Určitě. Tak, můžete. Tak je to 7 jako anglicky 7, SEVEN. 7. 20 je číslicí zatím. 20. Zavináč volný CZ. Dobrá, jo, tak takže my vám 720 zavináč volný CZ. A vy tam chcete do 5000, tak aby to bylo bez ty darovací smlouvy. A nebo vám můžu klidně rovnou na právním zařídit tu darovací smlouvu. Já ji vůbec nepotřebuju, a jako to pro vás jednodušší, tak pro nás taky, nebo pro mě. Jo, tak jo? Já se s tím ještě na právním, aby to bylo všechno. Určitě. Podle nich jasný. Správně. Jasný. Když tak, kdybyste to potřebovali, tak mi ji pošlete, já vám ji podepíšu, naskenuju, pošlu zpátky, ale jako jak chcete. Jo? Jo, tak tak fajn, jo. Tak vám děkuji. Já vám taky děkuji. Tak hezký den. Taky naschledanou. Naschledanou. Tak, no a teď čekáš, než ti pošlou ten e-mail a pak na tom e-mailu to tadyhle teprve jako zadáš všechno. No a takhle to funguje, krát 10. Takže to je jeden z důvodů, proč ještě některé peníze z účtu neodešly a já vám moc děkuju za trpělivost se mnou a s celým tím procesem posílání a děkuju ještě jednou, že se vůbec účastníte projektu a fuh, to je stejně prostě, já fakt musím říct, že prostě já nemám fakt jako slov prostě za to, s jakou chutí prostě dál běháte nebo běžkujete nebo jezdíte na kole, že je to pár kaček, je to prostě, je to skvělý, jo. Mně se hrozně líbí, když někdo pošle třeba 82 korun, ne, to je bomba, protože ono vás to prostě pošle třeba 100, to je prostě úlet a najednou je z toho spoustu peněz, jo. Někteří z vás dávají 5 000, viděl jsem dokonce 12 000 poslal. Já nebudu jmenovat, je to zbytečný, pojďte se na ten účet a někdo dá 12 korun, ale obě ty částky mají stejnou hodnotu, je to hodnota daru, já prostě si toho fakt jako vážím a jsem prostě šťastný, že vůbec v této době jako chcete něco takhle dělat pro lidi a chceme, já taky něco přispívám. A moc díky a už teď mi trošičku líto, až to na konci roku skončí ten projekt, jo. Čili vám to jako 12 měsíců a 12 aktivit. Ještě jednou děkuju moc a já tady jdu dál dělat nějakou agendu, než budu muset makat do práce. Mějte se hezky, díky, díky všem, co jsou s náma. Ahoj.